No, v posledních 5-6 zápasech se nám daří, sbíráte body, střílíte branky, takže určitě spokojeno, je to jaká atmosféra v týmu. Ta atmosféra je úžasná, protože sbíráme body a protože se mi daří, to je celý celý týmu a jsem za to rád, že se mi daří. Dneska jste dal 3 góly, kolik budete proti Lukasi? No tak, bude to velký, že jo. Bude to hodně velký a to je příští týden do Brna, to bude asi jiný zápas. Tak určitě to bude jiný zápas, ale my do něj budeme vítězně a budeme chtít 3 body. Díky, gratulace.